Mluvím s Verčou? Jo. Ahoj Verčo, tady Rejgo, já tě zdravím. Čau. Čau, prosím tě, my jsme vyhlasovali na e-shopu soutěž, nebo v podstatě takový zapojení fanoušku do focení. A vzhledem tomu, že jsi docela vlastně loajální, koukám, a jsi velká faninka i na e-shopu, tady koukám, že jsi docela často věrná, tak jsem ti chtěl tuhletu možnost nabídnout přednostně. Jestli by si se nestala naší modelkou. Ty jsi hodnej. Mě to úplně dojalo. Fakt. Budeš jako první. Jo, určitě. Jo, tak jo, tak gratuluju ti. Děkuju. Gratuluju ti, je to úžasný. Takže jsi první, úplně naše první modelka. Jakou velikost si vybereš? To budeš asi L-ková, ne? Nebo... Hele, většinou, když to mám o kousek větší, tak beru L-ko, ale je mi i M-ko. Dobře. Ale M-ko mám